Studentka střední odborné školy Alexandra Pogoniová ze slovenského Martina se snaží uspět v soutěži o zlatou kuklu ve svařování žáků středních škol a nevedla si přitom vůbec špatně. Tohle vypadá na jeden z nejlepších vzorků, který jsme tam zatím viděli. Pátý ročník soutěže pořádá střední škola technická v Mostě ve Lebudicích. Hodnotí jednak svár a jednak teoretickou část, což jsou testy z technologie a bezpečnosti svařování. A Alexandra není jako dívka v soutěži jediná. Další dvě studentky technických oborů soutěžily po boku 45 chlapců o vítězství. Navíc děvčat v těchto oborech přibývá. Nutno říci, že děvčata mají k tomu trošičku jiný přístup než chlapci, že přece jenom ty ručičky jsou šikovnější a že přece jenom děvčata jsou preciznější. A co na to samotná Alexandra? Já jsem s tím spokojná, musím povedat, že stres tam byl a že lepší se mi určitě zvál u nás v škole. Její výkon ale pětičlenná porota ohodnotila poměrně dobře a v mezinárodní kategorii obsadila Alexandra 11. místo a z děvčat byla první. Jsem spokojná celkom, no. Fajn. Přijedete za rok znovu? Možná, ano. Kritický byl ke své práci i Rudolf Várta z Krudimi. Ten cvičný se mi teda moc nedařil, hlavně ty pohory se mi tam vyskytovaly, ale teďkon by to mělo být v pořádku. Celkové prvenství mezi školami obhájila pořádající střední škola technická, kterou zřizuje Ústecký kraj. Já si myslím, že to je úžasný a dík patří samozřejmě mistrům, učitelům, teoretického vyučování a hlavně žákům. Absolutním vítězem pátého ročníku soutěže ve sváření o zlatou kuklu se stal Jakub Březa z Nového Strašecí.